Od čtvrtku 24. února jsme svědky válečného konfliktu probíhajícího na Ukrajině. Téměř okamžitě se zvedla obrovská vlna solidarity. Nejprve tedy té symbolické, kdy i na budově Holešovského městského úřadu zavlála vlajka Ukrajiny, a teď následně také té vlny pomoci materiální. První bleskovou sbírku uspořádal pan Hrubý s panem Zicháčkem v neděli 27. února na náměstí doktora Edvarda Beneše. Sbírali lékařský a vojenský materiál, který následně přepravili do Ostravy a odtud putoval přímo do ukrajinského Lvova. Další sbírku pak uspořádali holešovští skauti, kteří se zaměřili na širší sortiment, vybírali deky, karimatky, spacáky, taktéž lékařský materiál a vojenský materiál, včetně neprůstřelných vest. Jaký dosah mají sociální sítě? Chodí hodně lidí? Ano, chodí docela dost lidí, dopoledne jich nebylo tolik, ale jako odpoledne jich chodí docela dost. Co nejvíce nosí? Nosí nejvíce spacáky, deky a hlavně léky. Kam následně tady ten materiál poputuje? Vlastně poputuje momentálně na slovenské hranice a potom se to bude dále distribuovat na Ukrajinu. Další sbírku organizuje město Holešov ve spolupráci s Charitou Holešov a holešovskými zahrádkáři. Kde se tato sbírka koná a co všechno mohou lidé nosit? Město Holešov a Charita Holešov ve spolupráci s zahrádkáři organizuje sbírku na pomoc lidem z Ukrajiny, jednak lidem, kteří zůstávají na Ukrajině, ale i lidem, kteří už jsou na pochodu sem, to znamená běžencům a uprchlíkům. A tato sbírka by měla zajistit jednak jejich stravování, ale i hygienické zajištění a samozřejmě i podmínky na přežití. Takže ten seznam je celkem dost široký, ale jedná se především o trvanlivé potraviny, potom ty hygienické potřeby a samozřejmě materiál pro nouzové přežití, různé powerbanky a různé věci ve vztahu k komunikaci a samozřejmě věci pro příslušníky sil na Ukrajině, kteří se brání, to znamená především pořádné boty, teplé oblečení a podobné věci tohoto typu. Co dalšího musí město Holešov řešit ve spojitosti se situací na Ukrajině? V současné době je toho celkem dost, co město Holešov a další státní správa a samospráva musí řešit. Město Holešov ve spolupráci se Zlínským krajem organizuje pomoc právě tu, která se zdá jako taková skrytá, ale jedná se o velmi důležité věci, což je především ubytovávání, rozdělování pomoci a věci spojené právě s tou migrací, která na nás dolehne a určitě dolehne. Takže z toho důvodu musíme přemýšlet i nejen o ubytování, ale také i o dalším vytvoření volných aktivit pro děti i rodiče, popřípadě zaměstnání, podobné věci. Takže v této době město tyto problémy řeší, navíc byl vyhlášen od dneška nouzový stav, bude zasedat krizový štáb města a mám svolány i ředitele škol a školek a popřípadě střediska volného času a další, tak abychom byli schopni zajistit právě ten očekávaný nápor uprchlíků a postarat se o ně po všech stránkách. Největším problémem se zatím zdá být ubytování. Jak v tomto město postupuje? Skutečně největší problém je v ubytování, protože máme tady de facto, dá se říct, dva nebo tři proudy příchodu uprchlíků. První proud jsou lidé, kteří mají v Holešově nebo v našem kraji své rodinné příslušníky, kteří tady pracují, a tyto lidé už mají v Holešově své rodinné příslušníky a rodiny. Což je nejlepší varianta pro město, protože tyto lidé jsou schopni ve spolupráci se svými zaměstnavateli se o ty rodinné příslušníky postarat. Víme, že je tady už možná několik desítek lidí. Druhá věc je, která nám začíná trochu hrozit, a to je příchod uprchlíků, kteří nebudou mít tady v našem regionu vůbec nikoho. A o ty se musí město postarat, ale především Zlínský kraj. Z toho bylo vytvořeno asistenční centrum v Baťově nemocnice ve Zlíně a tam musí každý uprchlík, ale i ti, kteří v současné době jsou tady u své rodiny, musí projít. To znamená, musí projít cizineckou policií, musí projít zdravotní prohlídkou, musí získat kartičku pojištěnce tak, aby mohl chodit k doktorovi, a musí získat i nějaké kontakty na úřad práce, aby získal peníze, de facto dávky hmotné nouze, aby tady mohl přežít. Takže toto všechno by mělo řešit asistenční centrum v Baťově nemocnici, které v současné době, co vím, tak už je dost zavalené. Takže je to velký problém a jenom bych chtěl poprosit, aby pokud lidé chcou pomáhat, tak aby to vlastně koordinovali s městem, popřípadě s Zlínským krajem, a nedocházelo k tomu, že by se nám tady začali objevovat uprchlíci, o kterých nikdo nebude vědět, a pak nebudeme vědět i mít co s nimi. Uvolnilo město Holešov i své byty pro tyto potřeby? Město Holešov připravuje několik bytů pro uprchlíky, kteří k nám proudí nebo budou proudit z Ukrajiny. Chceme pomáhat lidem, ale skutečně, kteří to potřebují, kteří jsou z válečných oblastí, tak město Holešov bude samozřejmě tím mít trochu kontrolu nad tím, kdo tam přichází, jako bude ubytovávat.
tím bych chtěl taky poprosit lidi, kteří nabízejí ubytování, aby nám to hlásili na město, aby jsme koordinovali veškerou pomoc i to ubytování. A město v současné době má 2 byty v krizové připravené už pro tyto případy. Další byty se budou sázat elektroměrama a další prostory tak, aby byly obyvatelné. V případě obrovské nouze pak bychom si museli začít řešit problémy typu, že by se ubytoval třeba v tělocvičnách a podobně, ale doufejme, že k této situaci nedojde. Takže město i v této oblasti se snaží pomáhat a bude pomáhat, ale chceme to koordinovat s krajem i právě s tím asistenčním centrem ve Zlíně. Do České republiky míří tisíce uprchlíků a někteří z nich najdou své útočiště také ve městě Holešově. Ptali jsme se konkrétně dobrovolníka, který už připravuje ubytování pro jednu ukrajinskou rodinu. Jak ses dozvěděl o té potřebě nabídnout ubytování pro Ukrajince? Já jsem se o tom dozvěděl přes sociální sítě, což v podstatě v první chvíli těch invazních vojsk, které se dostaly přes ukrajinskou hranici, byl takový kanál, kde proudilo nejvíc těch informací a tam v podstatě přes Český Červený kříž někdo dával telefonní číslo na paní, kterou bych s dovolením jmenoval. Je to teda Ukrajinka, ona má manžela Čecha, mají společné podnikání, tak na půl Ukrajině a tady vlastně v Česku a jmenuje se Ljuba Nikoforová-Kohoutová. Já teda doufám, že se s ní někdy potkám a tahle ta paní je v podstatě v téhle situaci s prostředkovatelem, kdy ona se snaží dostat jak svou rodinu, tak i část zaměstnanců nebo rodinné příslušníky těch zaměstnanců z té jejich firmy sem do České republiky. Takže já jsem na tohle reagoval, paní mluví obstojně česky, my jsme spolu 2x hovořili, plus si teda píšeme SMS zprávy a v současné době teda, když bych to tak řekl, tak se jedná o maminku s dítětem, je to paní Naďa, tak bychom to přeložili do češtiny a ta má 3letého syna Olega a oni se během těch prvních 3 dnů vlastně vypuknutí té války nacházeli v Kyjevě, z toho se potom přesunuli níž do oblasti Kalinivky a nyní se rozhodli, že vlastně opustí Ukrajinu. Ono to pro ně není jednoduché, protože jednak je tam takzvané stané právo. Ta paní Ljuba to popisovala jako kamenský čas, kdy v podstatě ti civilisté se můžou přesouvat jenom v určitou hodinu, protože vlastně armáda hlídá veškerý pohyb obyvatel, jelikož se obává různých sabotážních akcí. Další věc, která je tam komplikace, tak je palivo a samozřejmě i to, že někdo tady si představuje, že my sedneme do Fábie a urazíme 400 km za 2-3 hodiny. Tam to tak není, takže tam ten přesun je komplikovaný, ale co mám poslední informaci, tak měli by být v nějakém evakuačním autobusu a přesouvá se tady ta paní Naďa s tím malým Olegem se přesouvají do Lvova, kde zase ta paní Ljuba se pokusí jim zprostředkovat nebo garantuje, že jim zprostředkuje tady do České republiky už ty další administrativní kroky. Já jsem to celé tak navnímal, že v podstatě tady ti lidé, co utíkají, převážně jsou to maminky s dětmi, tak potřebují nějakou jistotu, že tady na ně někdo čeká, takže já jsem na to připravil v domově své rodiny nebo u svých rodičů 2 místnosti, kde teda i máme nějaké hračky a vybavení, dětskou postýlku pro malé dítě, takže následně tohleto jsem zorganizoval a prezentoval, což mělo i ten efekt, že se mi ozvali i další lidé tady z Holešova, jmenovitě je to rodina Briolová a dále ještě paní Iva Horáková, kteří taky nabídli pomoc, že by někoho u sebe ubytovali, což já v této situaci vnímám jako obrovské plus a velký projev lidskosti u nás v Holešově a vůbec České republice. A pomáhá se i v Tymi centru. Jaroško, co děláte pro Ukrajinu? Tak my se spojili s Českým Červeným křížem, ze kterým máme dlouhodobou spolupráci, obrátili se na nás, jestli bychom jim nepomohli se sbírkou zdravotnického materiálu. My jsme na poradě hodně zvažovali, jak se zapojit a myslím si, že právě toto je určitá forma, která nás oslovila, protože dělá nějaké hektické sbírky, které pak Bůh ví, jak skončí a není třeba to ani zájem, tak si myslím, že opravdu je potřeba rozumně v této době. Proto tato zdravotnická určitě má smysl. Takže vybíráme různá obinadla, různé trojcí pešátky, lidi nám nosí folie zateplovací. Kdy mohou zájemci nosit tento materiál? Takže materiál mohou nosit každý den, pondělí až pátek od 8 do 17 hodin tady u nás do Tymička, do Všetul, anebo také pondělí až pátek od 15 do 17 hodin do klubovny ve Smetanových sadech, do Pinské klubovny. Takže na těchto dvou místech sbíráme ten zdravotnický materiál pro Červený kříž. Uvažovali jste také o tom, že byste pro ukrajinské děti, které v Holešově najdou své útočiště, připravili nějaké programy?
Ano, samozřejmě už minulý týden jsme jednali s lidma, kteří přijali rodiny s dětma. Jestli by děti mohli chodit k nám do kroužku, tak jsme samozřejmě otevření, dali jsme i na Facebook. Budeme moc rádi, když si nás děti vyberou tady aktivity jednak věku a k tomu, co je baví, protože myslím si, že to bude nejlepší integrace, aby se co nejdříve začlenili. Takže samozřejmě uvažujeme také o zřízení klubu. Jednali jsme také s některými tady, kteří jsou z Ukrajiny a rádi by nám pomohli jako tlumočníci nebo jako asistenti. Takže určitě jsme nachystaní a budeme moc rádi, když nejenom do kroužku, ale na akce ty děti mezi nás přijdou. Netřeba zdůrazňovat, jak je tato situace tíživá a hrůzná. My jsme ale moc rádi, že se v Holešově a okolí našlo tolik obětavých lidí, kteří neváhali se zapojit do různých sbírek a nadále se do nich zapojují. Všem patří velké poděkování. Pro další informace ohledně Ukrajiny neváhejte zavítat na stránky www.holešov.cz, kde byla zřízena nová sekce s názvem Ukrajina a tam najdete veškeré potřebné dokumenty a aktuální informace.